Takže jsem rád, že jste se sešli z milostí Boží. Vítám vás ve jménu Pána Ježíše Krista. A musíme se změnit do včerejší zkušenosti, kdy byl světový den, celosvětový den evangelizace. Tak jsem, mluvím teď za sebe, vyrazil. Říkal jsem si, přece jenom ty sousedy musím nějakým způsobem oslovit. Tak jsem obešel sousedstvo. Někdo mě otevřel asi se čtyřma lidma. Jsem promluvil pár slov. A když otevíral, tak jsem jim to, ten letáčík dal do schránky. No, je to úžasné, že člověk může svědčit o Bohu a zase i vy ostatní, kteří jste chodili, máte svoje zkušenosti, o kterých byste mohli určitě mluvit, jak víme. Dnešní kázání jsem nazval Svatba v Káně Galilejské. Je to známý příběh z Janova evangelia z 2. kapitoly. Přečtěme si nejprve ale setkání s Natanaelem, které proběhlo v té první kapitole ke konci. Je to velmi důležité pro náš příběh, takže čtěme Jana první kapitolu, verš 47 až 51. Jan 1, 47, 51. Cituji. Ježíš spatřil Natanaela, jak k němu přichází, a řekl o něm, hle, pravý Izraelita, v němž není lsti. Řekl mu Natanael, odkud mě znáš? Ježíš mu odpověděl, dříve než tě Filip zavolal, viděl jsem tě pod fíkem. Mistře, řekl mu Natanael, ty jsi syn Boží, ty jsi král Izraele. Ježíš mu odpověděl, ty věříš proto, že jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fíkem. Uvidíš věci daleko větší. A dodal, amen, amen, pravím vám, uzříte nebesa otevřená a anděli Boží vystupovat a sestupovat na syna člověka. Tady je taková jedna zajímavá záležitost. Ježíš v podstatě, když viděl toho Natanaela, tak cituje Žalm 32, kde je napsáno v jednom verši, blaze člověku, jemuž Hospodin nepravost nepočítá, v jehož duchu není záludnosti. A je vysoké vysvědčení. Natanael slyší vlastně o tom, že v něm není lsti záludnosti. To je v podstatě starozákonní hodnocení spravedlivého člověka před Bohem. Byl ohromen tím, že Ježíš znal stav jeho srdce. Natanael si je toho vědom a protože dává otázku, odkud mě znáš, on totiž se vztahuje k tomu srdci. Natanael, on ví, že je před Bohem spravedlivý, respektive, že plní to, co má před Hospodinem a Ježíš do něho vidí. Vidí mu do jeho srdce. Takže toto je velmi důležitý moment. A pak je tady další moment, samozřejmě ten, že ho mistr viděl pod fíkem, kam nemohl dohlednout svýma fyzickýma očima. A ještě více byl zasažen tím, jak jsem jim řekl, že Ježíš zná stav jeho srdce. Oprávněně to považuje za zázrak a na tom stojí, zatím stojí jeho víra. Nikdo jiný tohle nedokáže. Pak mu nezbývá nic jiného, než se obrátit k Nejvyššímu a říct si, ty jsi syn Boží, ty jsi král Izraele. To je úžasné poznání, když člověk, který poprvé se setká s Ježíšem, je natolik osloven a zasažen tím, co vidí a co cítí a vnímá a co se dozvídá, že mu nezbyde nic jiného než poznání, ty jsi syn Boží, ty jsi král Izraele. A Ježíš mu slibuje ještě daleko větší věci, než to, co teď prožil. Ty souvisí s těmi posledními dvěma verši našeho citátu o tom, že uvidí otevřená nebesa, teď samozřejmě Natanael, a anděli Boží, citují, vystupovat a sestupovat na syna člověka. Chápeme to stejně. Nebe je kde? No nahoře. Když se podívám do nebe, tak se podívám takhle. Já z vás nechci dělat žáčky první třídy, samozřejmě. Spíš po legraci. A země je teda dole. Když pohledeme do nebe, tak koukáme, jak se říká, do mraku. Tady jde o nápovědu. Ježíš jim připomíná totiž Jakobův sen, který měl praotec Jákob ve Fanuel. Je to v Genesis 28. kapitole, verš 12. až 17. Já to nebudu, teďkom to převyprávím. Na zemi stál žebřík, který sahal až do nebe a po něm vystupovali a sestupovali Boží anděle, kmitali těma nožičkama a mávali těma, rozumíte, nahoru jako motýly. Tam lítalo nahoru dolů, probudilo to tam. A když se Jákob probudil, usoudil, že se ocitl Boží přítomnosti. Přečtěme si ten úsek radši celý z toho Genesis. Měl sen Jákob. Hle, na zemi stojí žebřík, jehož vrchol dosahuje až k nebesům a po něm vystupují a sestupují poslové Boží. Nad ním stojí Hospodin.
a praví, já jsem Hospodin, Bůh tvého otce Abrahama, Bůh Izákův. To byl vlastně jeho otec Izák. Země, na níž Ježíš ležíš, dám tobě a tvému potomstvu, hle, já jsem s tebou. Budu tě střežit všude, kam půjdeš, a zase tě přivedu do této země, nikdy tě neopustím. Ale učiním, co jsem ti slíbil. No a když procitl Jakob z tohoto živého snu, tak říká, jistě je na tomto místě Hospodin. Já jsem to nevěděl. To je úžasný. Takže žebřík ukazuje to spojení nebe ze zemí, a tam ty andělé, ty poslové, ty služební duchové, no a nahoře stál Hospodin. Nad tím vším. Měl to všechno pod kontrolou, on je stvořitel. A říká krásná slova tomu Jakobovi a v podstatě to říká i nám. A nad námi stojí, milí bratři a sestry, Hospodin, Bůh, je s námi. Říká nám, že je s tebou, konkrétně s každým z nás, že nás bude střežit, kam půjdeme. A že nás přivede do této země, to znamená do země zaslíbené, do země, do místa, kde on žehná, kde prožíváme to dobro našeho Pána. A my vlastně nikdy tě neopustím, další ujištění, ale učiním, co jsi tě slíbil. No, to přece jsou úžasná zaslíbení, které ten Jakob měl. A Pán Ježíš říká těm učedníkům, tomu Natanaelovi s tím Filipem, že vlastně teď to prožívají. Že už není Hospodin jenom v nebi. Rozumíte, ale už je i s nimi na zemi. Že tam, kde je Ježíš, tam je Boží přítomnost. Hospodin je s nimi v osobě Ježíše na zemi a s nimi zaslíbení daná Izraeli. Cituji, hle, já jsem s tebou, nikdy tě neopustím. Budou to ještě větší skutky Boží moci na zemi, budou to slova, která mají Boží moc a nakonec to bude Ježíšova smrtí oběť na Golgotském kříži. Učedníci mají poznat, že tam, kde je Ježíš, tam je i Bůh. Už nehledí z nebe dolů na zem tento Bůh, ale je mezi nimi, je mezi svými soukmenovci a bude to stát za to a taky to stálo za to. S příchodem Božího syna na zem se odkrývá nové zjevení Boha, nejenom pro vyvolený národ Izrael, ale pro každého z nás Bůh z nebe vážení a milý nezmizel, ale zůstal v něm osobě nebeského Otce. Rozumíte, Bůh je transcendentní, to znamená je v prostoru, který nás přesahuje, ale současně je s námi. I my vidíme a uvidíme ještě větší věci ve svém životě, než jsme doposud zažili. To je zaslíbení, to je prostě něco, co nás čeká, ať už to jsou zázraky zjevení Boží moci, ať už je to nějaké uzdravování od chorob. A také, když někdo uvěří, je vytržen z moci tmy a posazen do Božího království, když se někdo rozhodne přijmout Ježíše jako svého spasitele a Pána. A já jsem ve čtvrtek dopoledne 26.5. zažil a byl jsem u toho, když z Boží milosti jeden mladý muž, 35 lety, v Dolní Hedeči, pod chrámem Matky Boží, nahoře vyznával hříchy v mysledních krmech. Neskutečná záležitost. Tam se narodilo Boží dítě a já jsem byl první, kdo mu mohl gratulovat ke znovu zrození. Tam ještě jsem zažil jednu neskutečnou záležitost, že ta Boží láska vytvořila úžasnou harmonii a působila jako magnet na železo. Když jsem mu pogratuloval k tomu, že se stal Boží dítětem, tak jsme si obou straně takhle skočili do náruče. Boží láska nás takhle přitáhla. Neskutečná záležitost, neskutečný zážitek. Je to úžasný, Pán je mocný. A takže to jsou také divy a zázraky, když dneska, v této době, mladý muž se otevře a uvěří Pána Ježíše Krista. To jsou taky zázraky. Takže můžeme tady spolu s učeníky Natanaelem a Filipem přijmout jasné svědectví, že Pán Ježíš je s námi a že je tady přítomen samozřejmě skrze Ducha Svatého a také, myslím, skrze Ducha Svatého v nás. Tak a teď jsme se vydali spolu s Pánem a učedníky a dorazili jsme na svatbu do Káně. To není o letadelku Káněti, jak byla ta pohádka, ale to je název jedné obce v Galilejské oblasti. Jedna důležitá osoba už tam byla, sice Ježíšova matka Marie. Není napsáno, že byla pozvána podobně jako Ježíš a jeho učedníci. Zřejmě patřila k úzkému příbuzenstvu, ale to teď není vůbec rozhodující. Tak, jak to na svatbách bývá, jelo se plnou parou v radosti a ne ve smutku. V jídle a pití, v diskuzích a tancích asi zřejmě. Taková židovská svatba to byla záležitost na více dnů a často se sešla celá vesnice. Není divu, že správce neodhadl situaci a ve třetím verši se dovídáme o velkém průšvihu s nápojovým listkem.
Ten byl těžce návštěv. Já se to snažím vyprávět tak, abyste trošku z toho měli zábavu. No, napojil lístek, který představoval samozřejmě, jak to říká tamhle Tomáš, víno. Vyzrávě bylo také zvykem ovšem jedna věc, a sice mísit víno s vodou. Oni nepili to husí, rozumíte, oni to pili ředěný. Při každé větší hostině byl ustanoven správce, který určoval poměr vína a vody a dbal na to, aby žádný host se neopil a nebo nepil na míru. Je to známá věc, kdo popíjí víno, tak by měl k tomu připíjet i vodu. Když můj švagr po revoluci jezdil dělat do Rakouska k jednomu farmáři, tak on pil k obědu půl litr vína na půl zředěný s vodou. Byl to ve zvyku a je to naprosto běžný. Správce svatby zřejmě nedbal na svoji roli a málo ředil stakany. Hosté pili hustým napřed. Rozumíte? A všechno směřovalo k tomu, že vypí zásoby příliš brzo. Když jsem si našel některé věci z jedné učené knihy, tak v sinajském rukopisu, jako původní text sinajského rukopisu, k tomu cituji, neměli už žádné víno, neboť víno přichystané na hostinu bylo vypito. Takže oni zásoby vypili. Jde o trochu naturalistický doslovný překlad. Ekumeničtí říkají toto. Řekla Ježíšovi, jeho matka už nemají víno. Nemají ho proto, že ho prostě vypili. Rozumíte? Takže ekumeničtí se s tím vyrovnávají trošku stručněji. Následující dialog mezi Ježíšem a Marií vypadá trochu drsně. Ježíš řekl, co ode mě žádáš? Ještě nepřišla má hodina. Matka řekla služebníkům, udělejte cokoliv vám nařídí. Jan 2. kapitola 4. až 5. verš. Tento překlad situaci zjemňuje, ale v původním textu to zní daleko tvrději. Podívejme se na překlad Nového zákona Petru. Tam cituji, co mi chceš, ženo? A Kolův překlad říká jasně, co mě na tobě do toho, ženo? Takhle překládají, myslím, i kraličtí. Tento stručný záznam zřejmě odkazuje na rozhovory, které se udály mezi Ježíšem a jeho matkou dlouho předtím, než došlo k této svatbě. Pojďme trochu fabulovat, to znamená, pojďme si trošku, ale v rámci možnosti vymýšlet, v tom rámci, ale pojďme číst něco mezi řádky. Teď můžeme se domnívat první věc, že Marie věděla o tom, že Ježíš něco podobného může udělat. Rozumíte, že už měla nějakou zkušenost s tím, že Ježíš vykonal nějaký div, ale to se dělo uvnitř rodiny. Já teď mluvím zřejmě, prosím vás, neberte to, toto v Biblii není. Ale zřejmě to tak bylo, protože Marie naprosto suverénně jako ho nabádá, aby udělala zázrak. Druhá věc, která vedla k jisté tvrdé odpovědi, a kterou můžeme z Ježíšovy reakce vyvodit, že Marie svou žádostí překračuje nějakou společnou dohodu, která v té rodině panovala, totiž to, že se o těchto věcech nebude hovořit před cizími lidmi a nebudou se ukazovat na veřejnosti, dokud nepřijde jeho hodina. Hodina Ježíše jako toho, kde bude spasitelem. Tuto oběma známou dohodu Marie zjevně porušuje. A Ježíš zprvu nesouhlasí, je podrážděn, až tak můžeme říci, ale nakonec přece udělá, co si matka přála. Já ji taky rozumím. Ona nedočkává, aby to ukázala. Aby ukázala, co umí. Je to její syn. A každá matka se ráda vyprsí se svým synem. A dcerou, teda bychom nechali ženy na jinému straně. Když někdo něco umí, tak to rád předvede. Ale důležitý je taky jedna věc, že je potřeba pamatovat na to, zda je to vždy vhodná situace, zda je to vždy vhodné. Prostě někdy to vhodné není, někdy to sedí a je to dobré. Myslím, že to samé se mohlo přihodit právě Marii. Tady je potřeba změnit důležitou skutečnost táhnoucí se celým Janovým evangeliem. Pro následné Ježíšovo veřejné působení platí, následné, to znamená po této svatbě, že ta hodina ještě nepřišla. Je to u Jana v těch dalších verších napsáno, že ještě to není ono. Ještě není ta hodina, ke které přišel, i když už dělal potom divy a zázraky. Ta přišla až s událostmi, které vedly k jeho zatčení, odsouzení a ukřižování. Jasně to vyplývá například z tohoto místa. Cituji Jan 8:19-20. Zeptali se ho, tedy rozumějí farizeové, zeptali se ho, kdo je tvůj otec? Ježíš odpověděl, neznáte ani mě, ani mého otce. Kdybyste znali mne, znali byste i mého otce. Ta slova řekl síní pokladnic, když učil v chrámě, ale nezatkli ho,
protože dosud nepřišla jeho hodina. Ještě nepřišla jeho hodina. Takže z toho jasně vyplývá, že ta jeho hodina bylo zatčení, odsouzení a ukřižování. A k té přišel. To bylo to zásadní, protože kdyby nebylo té hodiny, tak tady nebudeme sedět. Nebyli bychom spasenými, byli bychom, nevím, jak by to lidstvo vypadalo, asi už by dávno neexistovalo. Vraťme se do našeho vyprávění. Svatba tedy byla vážně ohrožená, všechno vypito a je otázkou času, kdy to vyjde najevo. To je průšvih. Pro toho ženicha, pro tu rodinu, hamba. Věřím, že nakonec Pán Ježíš vnímal situaci jako výzvu, jako příchod té hodiny, kdy poprvé veřejně zjeví svou slávu, slávu vtěleného Božího syna. Marie synovi neodpověděl. Mně se líbí, že Ježíš je tam odpověděl tvrdě, tak ona naprosto pokorně tu výtku přijímá. Neohradí se, ale má v srdci určitě pevnou víru, hraničící s jistotou a nabádá služebníky, udělejte cokoliv vám nařídí. Zase další zkušenost se svým synem. Ona ví, že nemá cenu mu odporovat, že nemá cenu do toho příliš mluvit. Chová se stejně jako před 30 lety, kde měla otěhotnět bez přispění Josefa zásahem Boží moci z hůry. My víme, že Marie byla počata z Ducha Svatého. Ježíš byl počat Marii z Ducha Svatého, aby to nespletl. Takže prostě ona když ten anděl to tam říkal, tu hrůzu, protože to byla další hamba, otěhotněla, ještě nebyly vzaty, to byla tenkrát velká hamba, a ona do toho šla v té pokoře a ona říká, staň se mi podle slova tvého. Takže Marie je pro nás příkladem pokorné služebnice Boží, která přijímá prostě Boží slovo a koná ho. Je důležitý. Tak příkladně vyznala, předvedla svoji víru dívka Marie tenkrát a dnes vyznává svou víru zraná žena, která ví, že její syn je Boží syn v těle. Proto s jistotou říká, udělejte cokoliv vám nařídí. Ono to slovo platí i pro nás. Jo? To, co nám Pán Ježíš řekne, nařídí v Božím slovu. Bychom měli jak si udělat. A nevymýšlet si svoje nějaké postupy a podobně. No, hodina, kdy bylo potřeba zachránit ženicha před ostudou a vůbec svatbu před nezdarem, a hodina, kdy podle harmonogramu spásy měl Ježíš zjevit Boží slávu, se sešly v jednu chvíli. Bůh se smiloval nad průběhem svatby. Boží čas milosti a čas naší nouze se v Kristu potkávají. Nejenom na této svatbě se potkali, ale i v našem životě. Je potřeba otevřít pusu a modlit se ve víře, aby mohl Pán Ježíš konat. Je potřeba jít v Boží slávě vstříc a ona pak vydá ze svého bohatství. Vydá ze svého bohatství neskutečné věci. Pokud máme tíseň, nějakou potřebu, se kterou nemůžeme hnout, dostali jsme se do situace, se kterou si nevíme rady, pak je potřeba věřit, že se potká Boží milost a jeho moc s naší modlitbou a dojde ke změně. Věřit v tom smyslu hebrejského myšlení. Vysvobození dojde doslova, vysvobození dojde potom a pro nás je doslova spasení z toho či onoho, z té či oné situace. Odhlédněme od svatby do vyšších pater a podívejme se na několik aplikací pro nás, které můžeme z toho příběhu o prvním veřejném zázraku najít. Za prvé, pro nás neřešitelný problém hříchu. V neřešitelném problému, kdy na svatbě bylo všechno víno vypito, nebyly supermarkety ani lidé sklepy někde, a přitom byla svatba v plném proudu, můžeme vidět takzvaný dědičný hřích. Já jsem to zmínil v modlitbě. Lidstvo se dostalo do obrovského průšvihu už v ráji. Hřích vstoupil na scénu světa a člověk se dostal pod duchovní vládu Božího nepřítele, tedy Satana. Všichni známe první tři kapitoly Bible, kdo je nezná, tak asi je přečte za domácí úkol. Tohle je problém, vážení a milí, života a smrti s přesahem do věčnosti. To je obrovský problém, problém hříchu. Člověk ho není schopen sám řešit. Kde budeme trávit věčnost? To je otázka pro každého člověka. Nestačí problém, jak se říká, zamest pod koberec. Já nevím, a to nějak dopadne. Já žiju, nekradu, nezabil jsem nikoho. A když tak jsem ukradl, tak jenom šrobovák v práci, když si... Rozumíte, tak to jako takhle nejde. To se musí řešit jinak. Kdo to neřeší, bude trávit věčnost v pekle. Včera jsem měl rozhovor s jedním ze sousedů a tam právě jsme na to narazili, že prostě je potřeba řešit problém dědičného hříchu, tedy toho adamovského. Zjistil jsem, že o nebi a o pekle téměř nikdo nekáže. V dnešní době je to velmi nepopulární a kazatelé se tohoto tématu bojí, aby nevypadaly jako středověké vykopávky. Někteří křesťané tvrdí, že věčná smrt je neexistence člověka po jeho
fyzické smrti, zejména tady adventisté 7. dne, mají na to poměrně silné argumenty, ale zcela ignorují Ježíšovo vyprávění o Lazarovi a o Boháčovi a některá další místa písem. My se pro dnešek spokojíme s tím, ať je to, jak je to, že je vrcholně důležité přejít za svého fyzického života ze zóny smrti do zóny života. Nejenom pro tu budoucnost, jakože ano, ale také proto, abych prožil nádherný život. Abych prožil Boha dobrého, Boha, který je přející, který prostě, to je něco úžasného, prožívat Boží blízkost v praktickém životě. Takže to je první věc. On, Pán Ježíš, nám ho vyřešil. Na kříži na Golgotě. Záchrana svatby byla v tom, že tam byla jedna velmi důležitá osoba, VIP osoba, která umí situaci řešit, a tím byl Ježíš. A on tu situaci vyřešil. Byl to Ježíš, který způsobil to, že došlo k záchraně té svatby. Za druhé, Ježíš byl pravý čas na pravém místě. Dá se říci, že pro správce svatby a ženicha bylo zásadní, že na místě byl přítomen divotvůrce s velkým D, byl tam přítomen Pán Ježíš, vtělený Boží syn. Ano, a nakonec i ten, že nakonec bylo záchranou, že se ten Boží čas sešel s nedostatkem vína na svatbě a Pán Ježíš ho vyřešil. Bůh ve svém nekonečném milosrdenství a moudrosti posílá Božího syna na zem v podobě syna člověka a sám se zjevuje jako jeho nebeský otec. To je úžasné zjevení Boha jako takového, které ve staré smlouvě nebylo. To je nový pohled na Boha. Cituji Židům 1:2. Mnohokrát a mnohými způsoby mluvíval Bůh k otcům ústy proroků v té době staré smlouvy, nebo zejména v té době. V tomto posledním čase k nám promluvil ve svém synu. No není to nádhera, stará smlouva, to byly jenom náznaky, tam byly předobrazy toho nového, co přijde v Ježíši Kristu, a ten v pravý čas, ten poslední čas promluvil ve svém synu nejenom k Izraeli, ke každému člověku na světě a promluvil dodnes vlastně. A naše nouze, schopnost se postavit před spravedlivého Boha pro náš hřích se setkala se skutkem milosrdenství v pravém Bohem určeném čase. Já jsem nedávno mluvil na téma Nemám čas, tak tam jsme mluvili o čase Kairos a Chronos a tak dále, možná se k tomu můžete doma vrátit, když byste chtěli si to připomenout. Ve finále to nebylo žádné svatební veselí, ale Golgotský kříž, na kterém se setkává náš hřích, naše nouze s Boží milostí. To je to pravé místo po setkání hříšníků s Božím beránkem, tedy Kristem. No, ještě je potřeba zmínit těch 6 kamenných štoudlí. Ty sloužily k obřadnému očišťování. Židé v nich měli vodu, a když přišli z tržiště nebo někde odněkud, museli se kulticky očistit tím, že si v těch kádích umyli ruce. Tak to bylo nařízeno zákonem. Teď ty samé nádoby nepřipomínají jejich nečistotu před svatým a čistým Hospodinem, ale stávají se obaly nebo nádobami pro víno. Je to naprostá změna. A my můžeme číst v Boží slově některá místa, která nám připomínají ten náš hřích a i to, že ten kalich lhůzy nám Pán vzal. Tak já budu citovat Izajáš 51:22. Tak to praví Pán tvůj, Hospodin a tvůj Bůh, vedoucí při lidu svého. Hle, beru z ruky tvé kalich hrůzy i kvasnice kalicha prchlivosti mé, nebudeš ho pití více. A toto se pravé podobě stalo na Golgotě, na tom místě, kde jsme měli být my souzeni za naše hříchy. Místo nás tam byl Ježíš, vzal z naší ruky kalich všeho hnusu, kvasnic a spackaných životů, neštěstí, nemocí a všeho toho, a bolesti a trápení, a naplnilo nás radosti ze spásy. Proto my máme památku Páně, že se radujeme z toho spasení, že si z doma připomínáme, jak jsme draze koupení a jsme za to Pánu vděční a jsme znovu Duchem Svatým naplňováni, aby jsme žili k jeho slávě. Štouhle tedy připomínající nečistotu lidu před Hospodinem se staly nádobami, které obsahovaly nejlepší víno. Nejlepší nakonec, to je zvláštní. Ježíši jsou všechny naše hříchy a čistoty vyřešeny k naší radosti. Jan 8:36, já to rád cituji, jestliže vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. Ježíš osvobozuje dokonale, ne polovičatě. Pravá svoboda se dá prožívat jenom, když vím o tom, že hřích z mého života je odstraněn Ježíšem Kristem. Už se nemusím namáhat Bohu zalíbit různými skutky. Ty skutky, které konáme, vychází z naší víry. Tak to má být a je to dobře. Nejsem zmítán nejistotou, zda vejdu do odpočinutí nebo nevejdu, zda budu v nebi nebo v pekle, nevím,
už jsem vyšel, už jsem v něm skryt s Kristem Bohu, už jsem spasen, všechny moje hříchy byly smazány na kříži na Golgotě a já mám teď chodit v těch skutcích, které on pro nás předem připravil. To jsou ty dobré skutky. Ne, že skrze skutky se dostanu do nebe. To je už jenom ten výsledek toho spasení, ty skutky, ten nádhera do toho vstupovat. Takže to je krásné. Takže už ty kamenné šloudle jsou použity nově, k úplně jinému účelu a jejich obsahem je teda víno. A pro nás to je symbol toho, že se můžeme radovat v Pánu z té svobody, spasení. Já jsem slyšel, že někdo, jeden kazatel tvrdě odsuzoval tady tu myšlenku a že prostě máme odpovědnost jako strašnou, že prostě lidi a tak dále. Samozřejmě, že nebudu řešit schválně. Nebudu řešit, aby se rozhodnila milost, to je nesmysl. Já, když se modlím, děkuju za spasení, říkám, pane, hřích není mým programem, já nechci řešit. Není to vůbec, a tvoje, ta spása z milosti není žádná laciná milost, tak je stává kříž. Já si to uvědomuju a chci naplnit to poslání toho spasení, aby žil ke tvé slávě a ne jako studie. Tak to je. Za třetí, přijetí Ježíšových slov je klíčové. Kdyby služebníci Ježíš neposlechli, tak nebude voda ve štoudlích proměněna na víno, ale nebyla by tam nanesena. Přijímání Božího slova je naprosto klíčové i pro nás. Jak pro spasení, tedy jak uvěřit, tak potom během našeho vztahu s Pánem Ježíšem. Myslím, že všichni víme, o co jde, a je pro nás zásadní poslouchat Boží slovo a činit ho. Činit ho. Poslouchat nám jde. Ale to mluvím teď za sebe a věřím tomu, že každý z nás asi se tom vidíme, že prostě poslouchat nám jde, ale činit, to už je horší. To už je horší, takže toto je důležité si uvědomit i z našeho příběhu. Za čtvrté a za poslední, to nejlepší nakonec. Já pamatuju do roli Rudolfa Rušinského v tom dvoudílném filmu o Švejkovi, tak tam používá výraz v životě lidským. A já jsem si řekl, že v životě lidským je to obráceně, že to nejlepší přijde nejdřív, a no to je konkrétně pití vína teda, a když se lidi na Mumbai, tak už pak jako přijde to horší. Pak přijde krabicák na stůl. No, ten stojí 15 korun, 20 možná, 9-voltový víno, 10-voltový, že jo, to, a tak dále. Ale tam je to v tom, že nejprve se napijou pěkně dobrýho vína, je to výborný, super, skvělá sorba, pak už jsou rádi, že vůbec nějaké víno je. Tak může být i patok. Tak to chodí v životě lidským, ale když v životě je božím, no, tak chodí. To chodí obrazně. Když už máš, nevíš kudy kam, když už prostě jsi hotovej, máš na sobě mnoho problémů a nevíš, co s tím, tak potom to nejlepší přijde nakonec, a to je Ježíš se svojí spásou, se svojí pomocí. Nejenom se spásou pro věčnost, ale se spásou z té tísně, z toho utrpení, z té nemoci. Haleluja, to je důležité. Takže člověk se stal správcem svého života v duchovní oblasti místo Boha. Nepodřizují se lidé Bohu, toho odsunuli na vedlejší kolej a berou věci do svých rukou. Máme to v ruce. Myslí si, jaký jsou borci, že všechno umí a nakonec zjistí, že neumí vůbec nic. Že neumí zacházet se životem. Přibývá psychiatrických dětí v našem státě, přibývá rozvedených manželství, přibývá zloby, nenávisti. Setkáváme se s tím všichni, jak zaměstnání, tak i když jsme OSVČ, lidi, kteří pracují na sebe a podobně. Prostě možná už vyzkoušel kdo ten člověk, rozumíte? Aby se životem pohnul správným směrem a začal ho prožívat tak, jak mu Stvořitel přeje. A právě pro každého z nás je Ježíš nabídkou, že lze se životem něco udělat. A že on tou poslední nadějí a že on dává to nejlepší sama, dává sama sebe nakonec. Když už nevíš, kudy kam, je tam vždycky Ježíš a může ti pomoct. Ten ženich je obraz také na Pána Ježíše, už opravdu skončím, který se postaral o to, aby přišlo to nové, jednoduché a přístupné pro každého, počínaje od malých dětí, tedy to spasení v něm. No. V tom našem příběhu ženich vůbec nemluví. Správce mluví za něj a říká, ale ty jsi zachoval víno dobré až do posada. To říká správce svatby tomu ženichovi. A ten se vyprsil, ten tam byl jako king, když nevěděl zblavo, co jde. On nevěděl, kde se to vzalo. Ale on tam byl jakoby oslaven. On ten správce, který se fatálně selhal ve své funkci, jemu zlíží jako k obrázku a prostě ženich úplně neví, která bije. Správce ho obdivuje strašným způsobem, že to nejlepší dal nakonec. No tak je možné vidět v této roli ženicha i Pána Ježíše, který
nám zajistí vždy dobré víno, vždy dobré věci. Ano, je také pravda, že se máme radovat z přítomnosti ženicha s velkým žo na té svatbě, jako kdyby v tom nám byli, protože na svatbě se nepostí lidi. Svatba není určená k tomu, aby se to lidi postili, ale aby byli hojnost. A to právě Pán Ježíš říká u Matouše v 9. kapitole. Ježíš jim řekl těm lidem, to byli Janovi učeníci, Jana Křtitele. Mohou hosté na svatbě truchlit, pokud je ženich s nimi? Nemohou. Nemohou truchlit. Proto ani my, bratři a sestry, nebudeme nějak truchlit, i když plus má svoji roli samozřejmě, já neříkám, to je jiná kategorie, o tom teď nemluvím, ale pokud je s námi Pán Ježíš, jakože ano, tak potom se máme radovat se z jeho přítomnosti, nabírat z jeho darů, brát z jeho bohatství. A já říkám, Pane Ježíši, ty jsi ještě neukázal všechno, co umíš. Já jsem modlil za nějaký zázraky a říkám, že ještě se nevyprsil tolik, já bych chtěl, zkus to, já tě chci vidět. A on to má rád, tohle. On má rád muže a ženy víry, rozumíte? Takže naše slova určují naši budoucnost s velkým bohem, teď cituji Milana Balabáma, ohledně knihy Hebrejské myšlení, což je úžasná věc. Takže my se modlíme ve víře a naše slova určují budoucnost. Je to úžasný. To budoucnosti je Bůh a jeho moc a jeho láska. On je dobrý Bůh a chce pro nás to dobré. Takže chvalme ho a radujme se z něj i dnešního dne. Já věřím, že si ještě třeba dáme to srdce, teda aspoň písničku. To chtěl bych rád, ale uvidíme, jak to vyvine. Takže vám děkuji za pozornost. Pane Ježíši, děkujeme ti za to, že jsi ten ženich. A jestliže ženich na svatbě, tak se nemá nikdo smutit, ale má se radovat. A ty jsi s námi, my ti za to děkujeme, že jsi nám dal to nejlepší nakonec. Že i když se člověk snaží jogu a všelijaké možné praktiky a esoteriku a všechno k ničemu, protože tam se nesměřují k tobě jako služiteli, ale směřují se k jinému duchovnímu vládci. Ale my jsme, Pane, přišli za tebou, ty jsi nás omilostnil, stali jsme se tvé děti, Bože, a můžeme tě následovat, Pane Ježíši. A tak Duchu svatý, dej nám sílu, aby jsme v té radosti tě následovali, aby jsme zradovali z toho, protože ženich je s námi a bude s námi do konce života a potom nebe taky. Amen.